Moji drazí chlapci a děvčata, a vy, milí poutníci, kteří vždycky přicházíte do svátině Panny Marie Svatohorské, zejména dnes, kdy ji uctíváme jako naši královnu, královnu nebe a země. Nebuďte žárliví, když mluvím především k mladým. Dnešek je jejich dnem, protože uzavírají celostátní setkání mládeže. Ale vy nemusíte tleskat. My jim musíme pořádně zatleskat na příklad, který nám dávají jako minulý týden. Má milovaná mládeži, přece jen k vám opět přicházím. Je krásně, že dvě velká setkání tohoto posledního roku století, květnu a nyní, se konají zde, před očima svatohorské Panny Marie. Tato svatyně je mariánským srdcem Čech, střediskem duchovní orientace sta generací. Je sluncem, které ozařovalo po staletí náboženské dějiny české vlasti. Dnes ráno zde přijmete pevná a rozhodná usnešení, dříve než se rozjedete do svých farností. Maria je připravená naslouchat jim a předneste je svému synovi, jenž se na vás dívá. Spolu s ní, s nesmírným zalíbením. A je také krásné, že tato neděle k nám promlouvala především o papeži. Slyšeli jsme to, co se nazývá Petrovým vyznáním. Ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Jak řekl Ježíšovi jménem všech apoštolů se svou obvyklou prudkostí. A Ježíš se odvolává na jeho slova a potvrzuje mu svěřené poslání. A já ti říkám, ty jsi Petr, skála. A na té skále zbuduj svou církev a pekelné mocnosti ji nepřemohou. Jak víte, tato slova jsou vyrita velkými písmeny do zlata a zdobí apsidu baziliky svatého Petra ve Vatikánu v Římě. V skutku zakládá jí duchovní moc papeže. Jak to řekl koncil, pan Ježíš postavil svatého Petra v čelo ostatním apoštolům a v něm položil trvalý a viditelný princip a základ jednoty víry a společenství. Papež je ručitelem za trvalou boží ochranu svého lidu. A jak to řekl svatý Augustin, jeho povinnost pást pánovo stádo je zejména povinnost lásky. Ano, svatý otec miluje celou církev. Jak to ukazuje svými cestami, svými magisterskými dokumenty, svými audiencemi. A hlavně miluje vás, moji mladí. Není třeba, abych to opakoval, protože vy to všichni moc dobře víte. A vykřičeli jste mu to ve všech koutech světa,
kde vyzval mladé všech pěti kontinentů ke slavení světových dnů mládeže. Má vás rád. A když věnoval poselství 14. dne tématu Otec vás miluje, bylo to proto, že čerpá neustálou inspiraci z této lásky Otce k tomu, aby vás také miloval upřímnou a radostnou láskou. Ano, slavili jste 14. den 1999. U jehož příležitosti zaslal papež všem mladým své poselství. To, co mne velice zaujalo, bylo naléhání, s jakým papež zdůrazňoval povinnost svátosti pokání pro znovu nalezení cesty do Otcova domu. Poslechněme si přímo papežova slova. Otec vás miluje. Vědomí tohoto zalíbení ze strany Boží spontánně pobízí věřící nastoupit ve přilnutí ke Kristu, vykupiteli člověka, cestu opravdového obrácení. Toto je vhodný kontext ke znovu objevení a intenzivnímu slavení svátosti smíření v jejím nejhlubším významu. Hřích je zneužití oné svobody, kterou Bůh dává stvořeným osobám, aby ho mohli milovat a aby se mohli milovat navzájem. Je to odmítnutí žít Boží život přijatý při křtu, nechat se milovat opravdovou láskou. Zahleďte se do svého nitra, pokračuje papež. Hřích neodporuje ve první řádě nějakému zákonu nebo mravní normě, ale staví se proti Bohu, proti bratřím a proti vám samým. Postavte se před Krista, jediného syna Otce, který je vzorem pro všechny bratry. Jen on nám odhaluje, čím máme být vůči Otci, vůči bližnímu, vůči společnosti, abychom žili v pokoji se sebou. Přistupujte s důvěrou ke svátosti smíření. Vyznáním hříchů ukážete, že chcete uznat svou nevěrnost a skončit s ní. Dosvědčíte, že pro nalezení pokojného a plodného stavu Božích dětí v Ježíši Kristu potřebujete obrácení a smíření. Vyjádříte solidaritu vůči bratřím, kteří byli také postiženi hříchem. Přijímejte tedy s vděčným srdcem rozřešení ze strany kněze. Je to okamžik, ve kterém Otec vyslovuje nad kajícím hříšníkem slovo, které přináší život. Tento můj syn se opět vrátil do života. Pramen lásky oživuje, dává schopnost překonat egoismus a znovu milovat s větší intenzitou. Drazí mladí přátelé, zvláště vás vyzývám, pokračuje svatý otec, abyste rozvinuli konkrétní iniciativu solidarity a sdílení s těmi nejchudšími a byli jim na blízku. Velkodušně se účastněte na projektech
bratrství a solidarity, ve kterých se angažují vaši vrstevníci. Bude to způsob, jak vrátit pánu ve osobě chudých aspoň něco z toho, co on dal vám, těm šťastnějším. To bude zároveň i bezprostřední a viditelný výraz vašeho základního rozhodnutí, totiž rozhodně zaměřit svůj život k Bohu a bratřím. Až sem slova svatého. Ale papež už zaslal mladým list k 15. světovému dní mládeže, který se bude konat v Římě. Vy se už připravujete na tuto účast spolu s mnoha tisíci chlapců a dívek z celé České republiky a ze všech světa dílů. A tedy je třeba, abych ještě čerpal několik myšlenek z tohoto krásného dopisu, jejž vám doporučuji k prostudování dříve, než pojedete do Říma, nebo budete slavit zde světový den. Ale svatý otec svým dopisem poslal všechny vás do Říma. Musíte se připravit velmi dobře. Svatý otec nás vyzývá, abychom rozjímali o dítěti Ježíši v náručí jeho matky. A jak je krásné slyšet to právě tady, kde vidíme Marii, jež tiskne k svému srdci malého Ježíška. V skutku jubileum je 2000 památkou narození Krista ve Betlémě, které bylo prvním aktem v dějinách vykoupení vyplněném na kříži. Vtělení a vykoupení jsou dva ústřední body příštího svatého roku. Papež říká, moji drazí, umějte se tváří v tvář těmto velkým tajemstvím povznest ke kontemplaci. Zastavte se a obdivujte ve uchvatu novorozeného, kterého Maria přivedla na světlo, zavinutého do plenek a položeného do jeslí. Je to sám Bůh, který přišel mezi nás. Zahleďte se na Ježíše Nazaretského, jedněmi přijímaného, druhými vysmívaného, pohrdaného a odmítaného. Je to spasitel všech. Klanějte se Kristu, našemu vykupiteli, který nás vykupuje a osvobozuje od hříchu a smrti. To je živý Bůh, pramen života. Ty jsi Kristus, syn živého Boha. Kontemplujte a uvažujte. Také toto je nádherné, velmi krásné. Kontemplujte a uvažujte. Bůh nás stvořil, abychom se podíleli na jeho vlastním životě. Volá nás, abychom byli jeho děti, živé údy Kristova mystického těla, záživé chrámy ducha lásky. Volá nás k tomu, abychom byli jeho. Chce, abychom všichni byli svatí.
Draží mladí lidé, mějte svou cti zádost, buďte svatými, jako je svatý on. Krásná slova. Zeptáte se mě, co pak je možné být dnes svatým? Kdyby měl člověk spoléhat jen na své lidské síly, pak by se to právem zdálo nemožné. Je-li pohod stormí, přesto dokážeme všechno v tom, který je naším vykupitelem. Proto se neobracejte k jiným než k Ježíši. Nehledejte jinde to, co vám může dát jen on, neboť pod nebem není lidem dáno žádné jiné jméno, v němž bychom mohli dojít spásy. S Kristem se dá uskutečnit svatost. To je Boží plán pro každého pokřtěného. Spoléhejte na něho. Věřte v nepřemožitelnou sílu evangelia a položte víru jako základ své naděje. Ježíš jde s vámi. Obnovuje vám srdce a posiluje vás mocí svého ducha. Mladí lidé každého světa dílu, nemějte strach být svatí nového tisíciletí. Buďte kontemplativní a milujte modlitbu. Buďte důslední ve své víře a velkodušní ve službě bratřím. Buďte aktivními údy církve a šířiteli pokoje. Až sem znovu jiná slova svatého Otce. Tento list nám dá dobře pochopit, proč papež ve svých posledních hovorách k mladým tolik naléhal na povinnost svatosti, jak jsme včera večer slyšeli. Moji přátelé, nyní končíte své setkání. Nekončíte vůbec nic. Naopak. Naopak začnete žít to, co jste slyšeli v těchto dnech. A především to, co vám chtěl svatý otec říci. Nyní je čas učinit konkrétní návrhy. Jaké? Mějte v Ježíši svého jediného velkého přítele. Nebuďte nikdy otroky hříchu, ale svobodnými pány svého života. Dejte se obnovit Kristem. Nespokojujte se s prostředností. Zahleďte se do svého nitra a přistupujte vždycky s důvěrou ke svátosti smíření. Ježíš Eucharistie, ať je vaše cesta, pravda a život. Buďte kontemplativní a milujte modlitbu. Buďte aktivními údy církve a šířiteli pokoje. Buďte svatými, jako je Bůh svatý. Buďte dokonalí, jako váš otec v nebi je dokonalý. To je desatého pro vás. Milovaní, život je krásný, ale jenom tehdy, když jej žijeme ve perspektivě těchto ideálů. S láskou k otci, do jehož domu chcete jít a zůstat v něm. V lásce Ježíše dítěte, Ježíše ukřižovaného a vzkříšeného. V radosti, jež propuká v duchu svatém. A jestliže snad byste se odtud vzdálili, vězte,
že je stále otevřený. Neboť je to dům, kde otec očekává své syny. Všechny, ale zvláště syny marnotratné. A také Maria na vás čeká. Složte k jejím nohám svá dobrá předsevzetí. Líbajíce ji opakujte ji, maminko, chci být stále věrný, chci být stále věrná nebeskému Otci, chci být stále spojen, chci být stále spojena s Ježíšem, tvým božským synem a mým bratrem, ale také já jim jsem, žehnej mi. Nedovol mi vzdálit se od tebe. A já půjdu domů s radostí ve svém srdci a budu zpívat Aleluja. Bože, můj otec miluje mě navždycky. Staň se.